v základní sestavě kvůli zranění. Na straně Bohemians slaví 30. narozeniny, takže na dálku gratulujeme. Bránce Kokanů by ale určitě rád oslavil tohle jubileum přímo na hřišti. Dnes nechybí, ale pouze v roli diváka. Bohemians se pouští do prvního útoku a hned to vypadá vcelku slibně. Centro z levé strany a je ta možnost zakončit, tak ještě před uplynutím půl minutky hry se dokázal prosadit Miroslav Markovič a domácí publikum může slavit hned z kraje. Tak tohle je neskutečný vstup do zápasu od Bohemians. No a doufejme, že tomu dnešnímu utkání to jen a jen pomůže. Tady si to celé můžeme prohlédnout ještě jednou. Centr Jana Kuchty nakonec dokázal do sítě dostat Miroslav Markovič. Už to vypadalo, že ta příležitost zůstane nevyužitá, ale Markovič byl dobře postavený. No a viděli jste Filipa Radu, který se hodně rozčiloval, protože tohle samozřejmě šlo na vrub obraně. Je to vůbec první gól pro Miroslava Markoviče v této sezóně trosu Bohemians. A pokud by třeba měl být v konečném součtu rozdílový v malém pražském derby, tak by se Markovič určitě nezlobil. Dukla se okamžitě pokouší o odpověď. V tomto případě to končí pouze rohovým kopem. Tady ještě jednou celá akce, Martin Berkovec zasahovat nemusel. U míče dvojice podaní Juroška. Hodně vysoký balón do středu 16 a střelecký pokus Marka Hanouska. První rána kapitána úplně nevyšla. Martin Berkovec teď vyhání svoje kolegy z prostoru před 16 a chystá se na dlouhý výkop. V novém kole ještě za něj zaskakoval náhradní golman na Tomáš Frišták. V současné době už by Berkovec měl být fit. Ten je, jak známo, zapůjčen z pražské Slávie, která sídlí pár zastávek od vršovického dělíčku. A není to jeho první působení v Bohemians. Domácí tou úvodní brankou určitě získají sebevědomí, ale rozhodně nebudou spoléhat na to, že by to snad mělo stačit. Před námi v podstatě celé utkání, což je fakt, který může alespoň trochu těšit Duklu. No a mimo jiné samozřejmě byla zlomena ta kletba, o které byla řeč na začátku zápasu. Opravdu po dlouhé době Bohemians dokázali rozvolnit síť v rámci nejpojištění ligy. Tohle je samozřejmě faul Ondřeje Kušníra. Jeho podrážka se tam obtiskla na záda jednoho z domácích. Míče Petr Buchta musel malinko protáhnout krok, i tak v ruském trávníku ten míč nedokázal stihnout. Markovič, tentokrát připravený u lajny, stíhá ho Štětina. Ale z toho vazování pro Bohemians. Ta už se mezi tím dokázala sformovat ve vlastní 16. Tohle je příliš dlouhý balón, každopádně domácí by ho ještě měli stihnout na hrací ploše.
Milan Havel. Jeho centr vypadal slibně, ale Filip Rada na podruhé velké potíže neměl. Martin dostal, se musí rychle vrátit zpátky na svou pozici krajního obránce po té, co se tlačil do zakončení. Další muž se slavistickou minulostí v dresu Bohemians. Všem dostal v současné době. Bohemians patří na stálo. Za Ondřejem Kušnírem jsme viděli Miroslava Koupka. Ten před dnešním zápasem upozorňoval na kvality Dukly, upozorňoval na to, že Dukla hraje už několik let v podstatě stejným způsobem. Každou sezonu se jen upravují drobné detaily v mechanismech, které mají hráči dobře zažité. Pravda, kádr se samozřejmě obměňuje trochu výrazněji. Další faul Pavla Franka, už tohle bude zajímat trochu podrobněji. Nakonec z toho vyváznul Jan Čimunek z žluté karty. Sami jste viděli, že nic hrozného to nebylo, nicméně Čimunek přidržel svého soupeře. A faul to byl jednoznačný. Jaroslav Markovič čekal, že se pod něj do prostoru zařadí Jan Kuchta. Tohle už je Juroška, ale velmi rychle odzbrojený. Ještě na polovině Dukly, postaral se o něj Michal Hubínek. Na zvor bude Havel. Se míče chopí fotbalisté hostů. Mám pocit, že Dukla je tím úvodem zápasu malinko zaskočená, samozřejmě se není čemu divit. Inkasovat gól v rámci první minuty, to je v podstatě ten nejhorší možný začátek. Ale nezbývá než věřit původnímu plánu. Centr se ještě vešel do hřiště, ale Jan Holenda konec míč opěslal do zámezí. Nebude to mít dnes jednoduché. Hrotový forward Dukly proti třem relativně vysokým obráncům a Bohemians navíc velmi solidním hlavičkářům. Hlavně si bude muset často hledat prostor na to, aby se mohl zapojit do kombinací nebo dostat do zakončení. Dobře se dokázal zorientovat Milan Jirásek, ale neodhadl teď pozici svých kolegů vepředu. Koubek stále posílá pokyny na hrací plochu, v tomto ohledu je zatím aktivnější než jeho protějšek Jaroslav Hynek. Hadousek si teď chtěl být jistý, že akce Bohemians nebude pokračovat. Nazvat znovu bude Havel, už tak učinil. Další možná trochu diskutabilní souboj, ale prošlo to, usudil Franka. A tady je volný, Martin dostal. Na něm Mašek. Michal Hubínek a jeho jmenovec Michal Šmíd se také zapojil do kombinace a Bohemians to zatím zvládají v podobných situacích docela dobře. Hrají uvolněně. Ještě jednou ten předchozí souboj, nakonec to asi bylo v pořádku. Ten souboj
vypadalo, že byl 50-50. Rychlá přihrávka od Jiráska veliko překvapila Jana Kuchtu. Ale znovu Bohemians bez problémů sbírají míče ve středu hřiště. Havel teď může zakombinovat s Markovičem. Kušnír nakonec vyváčil míč, ale ještě si bude muset poradit. Jirásek. Balon je stále ve hře. I domácí publikum je zatím spokojeno s tím, co Dukla předvádí na vlastní polovině, protože těch nepřesností je tam opravdu spousta, ale je to samozřejmě způsobeno tím, že Bohemians hrají nátlakově. Daniel Tetour ve středu hřiště v sestavě Dukly nemá v podstatě ani půl vteřinku na to, aby zvednul hlavu, podíval se, kde je kdo. A tu se na nepřesnostech nejvíce podepisuje. Šimunek. Zvedal dlouhým pasem Miloševiče. Střela z dálky, v podstatě jediné východisko v této fázi zápasu pro Duklu. Je to Holenda, který rozhodně má sílu v noze. Ale tohle přece jen bylo příliš i na něj. Zatím pracuje velmi tvrdě pro svoje mužstvo, je neustále v pohybu, nabízí se na pravé i na levé straně. A samozřejmě je především zatím jediným střelcem dnešního zápasu. Poraný si nakonec poradil. S přítomností Martina dostála, ale Bohemians znovu vyráží dopředu. Konkrétně Hubínek, který to zkusil, nastřelil záda Lukáše Štětiny. Dostál. Čeká centr přímo na hlavu Jana Šimunka. Dukla teď v podstatě komplet zatažená před vlastním pokutovým územím. Vepředu zůstává pouze Holenda. Víceméně poprvé se Bohemians v kombinaci a nedohodli úplně dobře. To je pravda. Syn novopečeného kouče Sparty bude moci v klidu rozehrávat od vlastní brány. Miloševič. Bez palec si vybral Šimunka. Kušnír, ale znovu domácí vytvářejí tlak. A obránce na soupeře. Hubínek okamžitě dával do prostoru na Dominika Maška. A ten útoční trojzubec znovu začíná ordinovat. Tetour. Defenzivě k němu vystoupil Daniel Krch.
No a po 15 minutách Dukla musí konstatovat, že domácí jsou rozhodně lepším týmem a především proaktivnějším týmem. Palec. Rychle na Hanouska, Dukla to zkusí přes levou stranu, kde je teď malinko dýchatelně Miloševič. A připravený Petr Buchta. První žlutá karta v dnešním zápase náleží kapitánovi Dukly. Tomu nezbývá, než se s tím rychle smířit. Tady ještě jednou to přikopnutí, které přišlo hodně pozdě po odehrání míče. Sudí Franěk teď ani na okamžik nezaváhal. Pavel se teď dostal ve výhodné pozici k míči a znovu se rýsuje příležitost pro Bohemians, ale tahle střela se nebude počítat mezi ty nejpovedenější arsenálu Milana Jiráska. Každopádně srovnatelná akce s tou úplně první gólovou. Hanousek dostal balon k Tetourovi, ale Bezpalec se štěstím přihrál na Kušníra. Kyroška foulovaný. Vel ho teď bránil hodně natěsno. Standardní situace by samozřejmě mohly být cestou pro Duklu. Minimálně v prvním poločase, kdy Bohemians zatím drží standard, který nastavili v první minutě. Hanousek teď zachytil nepřesnou přihrávku. Offside. Byl to Ondřej Kušnír, který se dal dopředu a ještě pár nepěknými slovy častoval asistenta sudího. No, Bohemians si teď malinko zariskovali. Perkovec trefil Holendu, který stál před ním. Štětina. Hanousek. Tady to znovu zavánil offsidem a znovu je máváno Ondřej Kušnírovi. Ten se teď ale musí soustředit na hru, protože Bohemians bleskově vyráží dopředu. Dobrý balon na Markoviče, který si nespracoval optimálně. Jaroslav Markovič stále číhá na hranici offsideu a čeká na podobné přihrávky. Neúplně povedený odkop Filipa Rady. Jan Holenda se často v takových situacích stahuje do středu hřiště, jednak aby byl k dispozici pro hlavičkový souboj a také aby rozbil tu obranou trojku. A Bohemians, která si velmi pečlivě hlídá Jurošku, Miloševiče i Holendu. Takhle s ním krak musel vystoupit trochu výše.
rozměnu Štětinu v obraný zákrok, který se nezamlouval sudímu Frankovi. No a bude to Milan Jirásek, který pošle balon k 16, možná až do ní. Hodně vysoký, dlouhý balón. Jak to vypadá, tak z toho bude pouze odkop od brány. Tady ještě jednou celá situace. No, možná, že Holenda v tom sehrál svoji roli. Ale nakonec to byl Šmíd, který poslal míč za brankovou čáru. Havel. Bohemians teď tak trochu zahnali sami sebe na vlastní polovinu. Šmíd. Troška málem zachytil přihrávku. Konec to domácí zvládli Hubínek. A zahraje si i Martin Berkovec. Bohemians samozřejmě nemají kam pospíchat. Mohou v klidu kombinovat ve středu hřiště a čekat na tu správnou chvíli. Ten jeden gól je dostal do velmi komfortní situace. A navíc Dukla zatím ani zdaleka nebezpečná není. No, tady je muž, který zatím z větší části stojí, Miroslav Koubek. Hanousek. Okamžitě se tam do něj pustili hráči Bohemians ve dvou. Palec ještě dostal míč poranému a tohle vypadá přeci jen trochu lépe. Poraný zkoušel pálit z nějakých 35-40 metrů. Jsme předvedli Martin Berkovec. Ušnír. Dokázal se teď dobře zorientovat Šimunek. A Michal Šmíd raději na jistotu pro domácí fotbalisty. Miloševič. Ne, tak to je Holenda, který zachytil míč. Kušníru v centr. Tam ještě je možnost pro poraného vypálit, ale obránci Bohemians mu nakonec vstoupili do cesty včas. Není hodně nepříjemná situace pro Martina Berkovce. Nakonec se pískáno ve prospěch hostů, ti se tady mohou poprvé na další čas usadit na polovině Bohemians. Bude to takový o 2-3 metry kratší rohový kop. A jak už bylo řečeno, standardní situace dnes mohou být pro Duklu cestou zpátky do zápasu. Poraného centra na zadní tyč, no a zakončit se nakonec podařilo, ale bude z toho pouze odkop od brány Martina Berkovce. Tady se to můžeme prohlédnout ještě jednou. No a tady
ta předchozí příležitost poraného, tak se příliš dlouho rovnal míč. Možná, že kdyby zariskoval a zkusil to jeden dotek dříve. A někdy se dostal z záda Martina Berkovce. Mašek přinul si teď volného Havla. Ten si míč dal na pravou nohu a zkusil vypálit, tak rychlá odpovědět na ten jemný tlak od Dukly v posledních minutách. Tady ještě jednou individuální práce levého beka Bohemians. Jednoduchá klička teď stačila na Ondřeje Kušníra. Juroška. No, on se dostal před Jiráska, tohle je Mašek a faul, řekl bych, na žlutou kartu. Pavel Tveněk už ji vytahuje. A další záložník Dukly si tak musí dávat velký pozor ve zbytku zápasu. Michal Vespalec tam byl jednoduše pozdě. Možná to mohl odhadnout lépe, ten zákrok už působil trochu zbytečně. Další kontakt přišel těsně před 16, tentokrát ale sudí Franěk nespozoroval nic nedovoleného. Tady si to můžeme ještě jednou prohlédnout, no. Poraný tam šel hodně riskantně do souboje s Dominikem Maškem a možná, že loktem trefil jeho hlavu nebo oblast krku. Mezitím Dukla znovu vepředu, Holenda tam bojuje o míč mezi třemi hráči a v zeleno-bílém poraní. Vespalec. Štětina Šimunek. Úmysl dobrý, ale center v takových situacích musí být přesnější. Uchta. Dokázal si před Šimunkem pokrýt míč, ale malinko zkomplikoval situaci Michalu Šmírovi. Na podaného. Znovu to Dukla zkouší míčem na Holendu, který si občas dokáže poradit. Jedná se o urostlého forwarda. Ale tady ho zastavil offside. Jste teď dokázali uhájit balón, podaný tentokrát na Jurošku. Leda byl foulovaný Šmídem, alespoň v očích sudího Franka. Šmíd se teď rozčiluje na rozhodčí, má pocit, že Holenda nehrál úplně čistě. A pravda, že Holenda jako první trefil Šmída do tváře, mezi tím už Dukla rozehrála. A je to Hanousek, který získal míč, jenže se mu velmi těžko dostávalo ze svízelné situace a všechno bude končit další rozehrávkou Martina Berkovce. Leží už 30. minuta. Co nevědět, se rozjede závěrečná 15. minutovka prvního poločasu. Bohemians 19-5 vedou v malém pražském derby nad Duklou Praha 1-0.
Janda opět předvedl, že se umí velmi rychle zorientovat, jenže Štětinová přihrávka zkomplikovala život Poranému. Hanousek. Štětina si vypomůže s Filipem Radou. Praporek je znovu nahoře. Se třemi obránci to Bohemians funguje dobře. Z hlediska offsideu, z hlediska poziční hry. Jan Holenda toho za půl hodinky zatím mnoho nedokázal předvést. Kuchta chtěl za každou cenu získat balón, nakonec to bylo s faulem. A ještě jednou ten zákrok slavistického odchovance, který je Bohemians zapůjčen až do konce aktuální sezóny. Slavia nezakomponovala do smlouvy o hostování opci o případném přestupu. Martin dostal. Dobrý centr na hranici malého vápna. Ale všechno to končí dalším faulem Michala Šmída, který se začíná velmi často potkávat s Holendou. V soubojích na hraně. Oba borci do toho zatím chodí na 100% a velmi tvrdě. Hraje se dále. Poté, co tam byl, trochu diskutabilní souboj, teď ale balon získal Petr Buchta a okamžitě má hlavu nahoře, dívá se, jak jsou na tom jeho kolegové, Markovič, Milan Jirásek, Mašek, neporozuměl si dobře s Janem Kuchtou. Holenda. Daniel Krch nakonec zvládnul ten balón ukrást Danielu Tetourovi, který se rychle vrátil a fauloval. Tentokrát z toho tady bude standardní situace pro Bohemians. Tady máme Daniela Tetoura, který působil už v mládeži Dukly. V současné době si získává své místo v prvním týmu. Má něco odkopáno i v minulé sezóně. Domácí fanoušci by si samozřejmě nepřáli nic jiného než druhý gól, který by Bohemians dal ještě větší klid. Dvougólové manko už by se Dukle hodně těžko dotahovalo a tady tomu centru nescházelo mnoho. Tomu, aby se do něj mohl opřít hlavou Michal Šmíd. Možná 10-15 cm. Zahnal Michala Šmída. Ten se nakonec rozhodl ten balón raději pustit do autu, než aby přihrál rozběhnutému hráči Dukly. Hanousek.
Nazor bude Jan Juroška, ne, tak nakonec přenechal míč Kušnírovi. Dukla po dalším čase znovu na polovině soupeře. Podaný se tam hlásil balón. A on velmi rychle ho dokázal obsadit, Martin dostal. A je chybička v rozehrávce. Tohle bude na podaného příliš. Hostům jakoby chyběla invence. Otázkou je, jaké by to bylo, typy Dukla neinkasovala už v úvodní minutě. Každopádně Jaroslav Hinek bude muset něco vymyslet. Tímto způsobem se tým z Julisky určitě zpátky do zápasu nedostane. Pravda, že hosté jsou do značné míry limitováni zatím velmi dobrým výkonem domácích. Míč je znovu v 16 Dukly a Bohemian se toho snaží naplno využít. Jirásek. Masírovaný úrového praporku Tetourem a Juroškou. Jak to vypadá, tak Jirásek to nakonec odnesl trochu více, než se mohlo zdát. Ale vypadalo to, že si možná tu bolest způsobil spíše sám. Ten, co se snažil ještě zastavit Jurošku. Rohový kop, 38. minuta, pomalu se blíží závěrečná fáze prvního poločasu. Bohemians mají příležitost poslat po další době kvalitní centr před Kliparadu. Postará se o to Michal Hubínek. Hodně nízký centr, na přední tyči zlikvidovaný, celá situace se bude opakovat. Svoji práci dobře odvedl Jakub Poraný. Centr, který se tentokrát stáčel hodně nepříjemně směrem k Filipu Radovi. Hel. Ještě zvládnul přihrát na buchtu, kterému nevyšla klička. Šimunek se sice nenechal obelstít, ale je hodně frustrovaný s tím, jak to, respektive z toho, jak to Dukla zatím zvládá. Vínek tentokrát připravený na druhé straně a domácí kotel už hodně nahlas dává najevo, že by si přál druhý zásah. Že Bohemians v posledních minutách malinko polevili. Teď mají znovu šanci a tohle byla dobrá pozice pro domácího kapitána Daniela Krcha. Náruz zůstal, pouze dostal. Na pomoc mu přispěchal Dominik Mašek. A ten teď chyboval. Tohle bylo přes míč. Dukla může vyrazit směrem k Martinu Berkovcovi. Juroška. Ještě mu vyšla klička. Počkal si na Miloševiče, ale Berkovec likviduje šanci Dukly. Trochu si říci, že tohle nebylo od Jurišky dobře řešené. Nejkratší možnou cestou se mohl vydat do šestnáctky, ale šel na střed a do kličky. Miloševič samozřejmě té střele také mohl dát větší kvalitu. Na druhou stranu mu se to povídá. Na zemi je teď Dominik Mašek, který zůstal po tom tvrdém souboji, takže tu kulící čáry. Já mám pocit, že ten souboj byl opravdu v pořádku, že to bylo přes balón, no. Holeda určitě jako první balón hrál, ale pak v podstatě obrátil ve vzduchu Maška. Myslím, že ve většině případů by se to asi pískalo.
Mašek je zaplať pávu v pořádku. Co nevidět, by se měl vrátit do hry, no a běží už závěrečná pětiminutovka prvního poločasu. Kušnýr cítil teď před sebou závan čerstvého vzduchu, tak se rychle vydal dopředu. V prostoru zatím snad dosavadní průběhu zápasu nedostal Martin Berkovec. A vyrazil pro balón a okamžitě ho poslal na Hubínka. Toho stíhá Michal Bezpalec. A svůj úkol číslo jedna odvedl v tomto případě bez problémů. Muž, který pendluje mezi zálohou a obranou, říkal, že v současné době mu je v podstatě jedno, jestli nastoupí mezi stopery nebo tato kapitána Marka Hanouska. Rovně jako Tetour by se rád usadil a týmu Dukly a získával pravidelně další zkušenosti. Miloševičovi to dnes zatím úplně nešlape. V té jeho neúplně obvyklé pozici na levém křídle. Většinu zápasu odehrál na postu pravého obránce, kde je dnes ale Ondřej Kušnír. Šimunek. V centr snadno přečetl domácí kapitán Daniel Krech. No, Miroslav Koubek, ten samozřejmě bude až do závěrečných vteřin první půle vyžadovat 100% koncentraci. Bohemians, kteří zvládli především úvod zápasu skvěle, tak už hráli, tak říkajíc, na jistotu. Teď si ale musí dát veliký pozor na tenhle centr, který prolétl malým vápnem. Je tam hned dva adepti na zakončení po přehrávce Kušníra. No a Berkovec už teď v celku logicky nebude s rozehrávkou nikterak pospíchat. Myslím, že i Dukla se těší na poločasovou pauzu, nesnad, že by bylo v kabině nějak extra veselo, ale budu se vymýšlet nové plány, měly by přijít změny. To všichni přítomní v dresu týmu z Julisky musí dobře vědět. Jásek nepřihrál teď pod tlakem vůbec dobře. Spalec ale foulovaný nebyl. Hubínek, po něm Markovič. Ve druhé části první půle je doslova neviditelný, ale může se zapojit do naší akce. Havel nakonec šel do kličky a zkoušel přihrát. Bohemians zůstanou v poslední minutě prvního poločasu u balónu. Uvidíme, jestli se bude vůbec něco nastavovat. Dobře vidím, tak čtvrtý rozhodčí a digitální tabuli a v ruce vůbec nemá. Takže už by to měla být otázka několika vteřin. Tečovaný balón, Filip Rada si pro něj bez problému došel. Takový náznak příležitosti a Bohemians, ale Dukla ještě využívá toho zbytečku času, který nás dělí od konce první půle, Kušnír. Už běží nastavený čas a Dukla se dostala do zakončení, Martin Berkovec musel vyrazit a hned na dvakrát. Tak tohle se Miroslavu Koubkovi rozhodně líbit nebude, protože Bohemianci teď zbytečně zkomplikovali závěr prvního poločasu a tohle byla vyložená gólová příležitost vlastně v obou případech.
Nastavená nakonec byla jedna minuta, pokud se nepletu. Ruková se stále drží v blízkosti 16 domácích, ale faul Dukly teď dává Bohemians oddech. Tady ještě jednou ten průnik Jana Jurošky a pohotová zpětná přihrávka pod sebe. A je tu konec. Po jedné nastavené minutě tedy sudí Franěk ukončuje první poločas.